No, pojď. No, pojď.
S videama a u nás tam není problém s videem, tam se prostě musí vyšlo takový dlouho kraje. Vybral to. Jo, to je, teď je problém. U nás tady je problém, tady je ze záznamu a ještě blbě. Teď jsem koukal, prohrál a kouřím v tom raječku, tak tam bylo první poločas celý a druhý od 20 minut. Musí to vysílat. Mělo by to vysílat, ale nevysílá. Já taky, dřív jsem se na to dívával. Dobře, jo. Jo, oni tam natáčí. Jo, tam někde mají, jo. Tam na té věži. Já vím, ale tam, jo, tam má kameru, už ho vidím toho kluka tam. Jako druhý den třeba záznam už jsem našel. Dneska tam budou hrát do háze. Ahoj, Jirko. To by měli hrát buď to v sobotu nebo v neděli, ale tento týden by měli hrát jako víkend. Jirka hledá svýho šéfa. Tam se sedí Jirek, má tam místo. Na tribu. Co tam bude podělat, to je zase. Získali ramovanou, ale získali ho balón, tak krokem přem do hřiště, to čekáš minutu než přendo, když to hážou jsem tam, pak si to chvíli hážou mezi sebou před vápnem, a pak tam někdo zapadne a... Co se jim nespadlo, to tam nemůžem padnout gól.
Reportérského. Já mám rád, když vidím pěkný fotbal. A jo, tak to je jasný, to má rád každý. Jo. Jo. Hej, hej! Zaboď!
Na druhou žlutou. Dobré, pojď tam, pojď!
Do toho vtuknout jenom takhle, ale on to stopil. Dělal dva kroky dopředu a dohoru to mohl krásně kytnout a budu čekal, až to k němu doletí. Ty vole, tady chlapa nehlídá, tady stál sám. Ještě není? Tak
Nemá to mé. Yeah.